Je Je ti možné, že ti je 21, však se třeba do kamati bylo 18. No. To je na max. Mluví potichu. Čau, čau, tak se. No, jak je to možný teda? Korun nebo normálně napiš do chatu. Ale mám otázku, Luky, co říkáš na můj nový účes? Čekaj, že měl strom mladý. No. Teďka budeme vypadat podobně, ne? Vem si to taky s trojkem, ať vypadáš to, ať vypadáš mladě do firmy. Budeme vypadat jako dvojčata. Já bych se nastřelil vlasy jak rest. Hey guys, please call time out, my wife is pregnant, I need to go, I'll be right back. Thank you. Až začal no, proč někdo začal brečet, kde? Hodili mě sem Hčko. Jak jako pod Evrem? Jeden nemá bacha. Dead. Že se jako bude pod Evrem, nebo jak to myslíš? A jo, dobrý, tři Hčka. Tak je spocený kurva. Obcej, procházej. Vypo, píkuje. Jo, dobrý teda. Zajímavý. Zajímavý. Bí, já jsem měl tebe strach, mierda. Nebuď vulgární, kur... Jo, tak to je. Vrace vám, Karo. Já tady to flash, no. Lobby. Tady je. Mám jedno. Já tě prozradím. Na střecha. Vesmír rovná se matematika. A já to vím. A mě to pan učitel říkal, dokonce nám ukázal písmena. To. Víte, že vole písmena, hoši, chcete to vidět, vole, chcete vidět, jak to vím, vole. Tak se jdu, jo. Víš, proč je jednička? Jednička. Jedna, protože má jeden úhel. Hustý, ne? Víš, proč je dvojka? Dvojka. Čekaj, já píšu pravou dvojku. Úhel a tady nevím, tady taky možná. Hell yes. No, trojka, ten má tři úhly, dívej. OK. V tom případě, proč je tohle 9? Explain. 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 Čvěrdo. Víš, víš, čumíš, ne? Jako, chápej, čtyřka, víš. Vš, čas, vš, dva, vš, tři, vš, pět. Pět. A je to čtyřka, chápeš? Něco takový. Fake teorie. Protože nemá chlapa, který by to udělal? Ano, já totiž jsem křehká dívka, která potřebuje muže, aby všechno udělal za ní, protože jsem úplně ztracená v životě a neschopná, a když nebudu mít chlapa... Kamo, okej, okay. Doslova týhle tým se patří ten kanál. Tím, že sice umím vyměnit žárovky, ale jsem líná, ale potřebuji... Ona je doslova 30% každýho videa, to nejmožný. Ajaj. Okej, má report. Report teď. Šumí to. A kvůli čemu ale? Volhack nebo Aimbo to byl? Já si sama kvůli. Co za to? Tři. Jo jo, tu na šutru asi. Já už ho vidím. Jde, oběhám ho. Je tu hore? Jo, na těch šutrách jsou. Kolko? Kolko? Dva. Zabijeme pár myčkou. Co dělá? Tomu nevýjde. Ale vyjde. Dole, dole. Ty jsi viděl? Já jsem nemal zbraň a boxoval jsem do vzduchu. Squad vibe. Nice, let's go. Já jsem boxoval do vzduchu, kamaráda. Oni kamar nevíde. Jsem zjistil, že v kotkách ve Warzone je normální Jigsaw skin. To si musím koupit. Viděli. To byla komédia. Jigsaw. Kamu, jak neznáš ty koko, to se žeblej na hlavu. A nemá nějaký překlad do češtiny, ne? Já myslím, že nemá. To má žádný překlad. Tohle, ty brain dead, jebe ti. Maska Jigsaw, to je TV Twix Shop? Ne. Jsem si myslel, že přidali nový produkt. Ty vole, ta nula, jak mu tam svítí, dívej. Čau, čau. Skládačkový vrah, tru. Luke je OP. Čau, nasi dovolu. Kdo by nedošli nápoj. Ty vole, kdo jde s Lukem, ty vole, do toho, do fightu, kde se střílí. Jako pistolema. Rambo, vole. Kdo hrál Horizon. Ty vole. Buď jak John Rambo.
Já se připadám jak konzolový hráč teďka úplně. Toxic. Odmazme toho kanona. Ani to nelíme. Co to zameknu? March. Dobrý den, Dane. Kamu je to fake teorie, Mlkana? Hi, doufám, že se máte všichni dobře a zjišťujete zajímavá fakta. Já třeba zjistila nedávno, že když si člověk drží nos a ucpe si ho, tak si přitom nemůže broukat. Co je kurva broukání? Samozřejmě ne. Jako... Jakoby... Nejde, jo? Nekomentuju. Čau, Mlcana. Co je broukání, Mlcana? Ale jo, jako jde to, fuj, ale jako jde to trošku. Jo, jo, prosím, teď sadím na téru, já sadím na téru teď. Tak jo, čet! Předveď mi broukání. Já potřebuji, to je takový experiment. Co? Broukání udělej, prostě si broukej. Si brouka do píči, kurva. Já, takový glitch prostě, že prý to nefunguje, když máš zaspanej nos. Já nevím, to je jaký glitch? Jo, já nevím, jak to mám udělat, kurva, ten zvuk. No jo, píče, fakt nejde. A udělej ten zvuk, ne. Kama, ježiš, pojeb se. Mám brýda v píči. Tak já těm! Kámo, ale musí to být aspoň o dva. Roleplay a docela i Pepa. Docela i Pepa, protože Pepa je člověk, který má kompletně fíky a... Prostě občas... Počkejte, já musím být slyšet. Prostě Pepa mi s tím pomáhá úplně brutálně, protože Pepa je člověk, který má obecně v p***y a po každý, co mně připadalo, že on jako mě má v p***y, jako mě konkrétně, tak přišel a dal mi k narozkám třeba dárek za 4000, jo. A ne, nejenom prostě, že hodil po mně prachy, ale prostě, že si vyloženě zjistil, co se mi líbí, co mi udělá radost a koupil mi fakt jako velký dárek. Koupil mi prostě sochu z For Honor, koupil mi Diablo sošku, která je hustá jak prase. To byla snad ještě dražší, jo. A... Prostě z toho jsem zjistil, že každý člověk komunikuje jinak, jo. Protože jakoby traktory... Prostě jsou jako fakt cool, jo. A já bych prostě hrozně chtěla všem dokázat, že nejsem jenom taková ta hloupá pipinka, která jako sedí na internetu a jakoby, že prostě umím jako dělat rukama. Chápete? Sice jsem se jakoby musela kvůli tomu zastřihnout nechci a už nemám dlouhý, jako docela mi to jako stále hodně, hodně peněz, ale jakoby chtěla bych všem dokázat, že prostě umím jako zabrat. Že jako umím kroutit tím volantem a umím brát za tu páku. A Emilko, děkuji za ten follow. Jane, promiň, já vím, je to hrozně, hrozně útrpný tahle ta odměna. Já taky trpím. Já vždycky o trošku víc vnitřně umřu, když tohle musím udělat. A tak teď se ukáže, kdo je brain dead. Který to je, jako bez těch... A já jsem brain dead. Poland. Easy. Bělorusko. No a tam vpravo. Nad Ukrajinou. Random. Jakože red light. Jo no. A ty máme green light. Green light. A tak s nima budem na finále ty kalendáře, ale to na to nebudu sama. Máte dárky? Včera měla hejze 72% na těch vlajkách. Takže on píčo to dělá každý den. No já si mixelo. Jen mu to vysvětlit.